Exkurze pivovarem, tak jenom něco málo k slov k historii našeho pivovaru. Takže první písemná zmínka o existenci pivovaru vůbec na tomto území už pochází z konce 13. století. Pivovar Černá Hora patří k jedním z nejstarších pivovarů v České republice vůbec. Od toho 13. století až do konce 19. století vlastnili a spravovali vždycky majitelé byli... To je klima na odsatě těch parů. Čiré, tak se začalo filtrovat. Během těch let pod tlakem se pročené, že se mechanickou cestou pročistí. Ale teďka to se jsou to piva, které neprošly právě tady tou fází té filtrace, ty, které obsahují to velké množství vitamínu B, ale to záleží na množství pité. Thank you.
Jsem tam dopředu, já jsem dával Bartlí klasika, starý, dal si pivo, tohle je poslední. Tak jsem rád, že se nám výlet vydařil do Černé hory pivovárku, poctivého českého. Reakce lidí nadprůměrné, takže spokojenost. Lidí bylo dost, pivo jim chutná, což je hlavní. Já jen tak jako musím tě pochválit, že jsi jako mi udělal dobrou exkurzi a... Já jsem rád, že se mi zdařila hlavně. A příště už určitě znovu jako. Na takové výletu by bylo víc, aby lidi neseděli doma nebo v hospodě od rána do večera. A taky kurňa, a co rádi, že taky někde někam vyvezu, ne? No to pro mě udělá. Jo. Tak. A kdyby měl někdo zájem, a na Facebooku Znalci dobrého českého piva a tam mám fotky a něco o tom povídám, různých pivarů a hlavně mini pivovarů v naší České republice. Podívejte, posuďte a když se někdy přidáte, budu jenom rád. No, akorát. Teď je přesně pěl, vidíš to, tak jdem. Jsme tam všetci vzadu. Na plán. Skláda to. Skládkají. Jo, a tak to bylo chodický náspěch. A sluha nic moc. A časový plán se vyšel úplně. A víte, co se stane s nekvalitním vrškem? Já to nás ukážu. Tohle je klasický vršek z lahváče. Ano? A víte, co se stane, když to dám takhle do dlaně? Úplně jednoduše. Takhle udělám. A řeknu, šerák. A jsou z toho moje dva díly. Je to normální? Jako má šerák kouzelnou moc? Všecko z kurvy. Jak to máte? Ej, to víš, že to bude prostě dobré.